Okrem toho som chytala malé rybičky, to je veľmi ťažká rybačka. Okrem toho som vyťahovala dažďovky, žížaly zo zeme. Ano. A tie otec tam na ten háčik pripevnil ako návnadu. Takže až do 12 rokov ma to držalo a potom som objavila Radio Luxemburg a to strašne chrčalo a ja som si začala nahrávať na magnetofón Duo Sonet tie hity Beatles, Rolling Stone, no a potom... Pak už ryby prostě přestali. Už tie ryby prestali. Otec bol sklamaný. Jo? Ano, ano. Pan otec měl ohromně rád ryby, nebo ten rybol? No tak on bol geniálny rybár, takže... Jo. Ona, no. Ona teď spí, ne? Ona teď spinka a už je takáto. No ale kolik ona se tak dožívá? 120. 120. Ano. No a manžel máte... hovorí našej dcere, že keď bude velmi dobrá, takže zdědí korytnačku. No ale tam ten koncept pro ní to je na 3 generace skoro. No samozřejmě. Tak a... doufám, že děti jej nedají zahynuť. Alebo vnúčata, ještě jich nemám. Ale vy se o ní nemusíte moc starat, když někam jedete, nebo tak, ne? Bože, ale ano, no tak ona musí papať. No dobře, tak tam no. Něco nasypete a jedete. Něco nasypeme, ale ona je taká slepá, že někdy si to ani nenajde. No, když je jí 60, tak má ona právo je... na to, že malinko nevidí. Ano, no. Ona je daleko zraka. Čiže daleko... vidí do diálky, takže tu paradajku musíte dať tak vzdialeně, tak daleko. Ano. A vtedy prostě se začne hrnout a... No, ale vy teda jste vlastně taky často v Praze, i pan manžel, že jo, už? Bože, to jsem zase něco prezradil. No ne, že se tak nenápadně přesouváte do Čech trošku. Nie, já ne, nie. Ne. Já nie, já len kvůli filmu. No, no ale pan manžel... Ani divadlo už tam nemám. Ne. Žádné, momentálně. Momentálně. Ale mám v Brně. No to je dočasně. Ano. No to ale už to hráme z rokov, ba skoro 8 rokov, takže... No, ale to je dočasně a jistě zase v Praze vám nějakou roli dají a vy si tam ráda zahrajete. Dufám. Kolik vy hrajete teďko představení? No, titulou asi 6, 8, tak nějako. A představení je... do mesiaca, no někdy to narastě na takých 18 až 20. 18 20? Mm. To je i fyzicky pěkná. Pěkná zátěž na můj mladý věk, ano. Jo. A cítím se výborně. Ale já jsem nedávno četl ohromný článek, co všechno si myslíte, že vám prospívá, přitom vám to škodí. Aha. A úplně jsem se zaradoval, jak jsem chytrý, že to všechno nedělám. Tam byla polovina věcí, topit vodu a 3 litry, všechno škodlivý. Ano. A to říkala vždycky moje maminka, to je do času, uvidíš, za 10 let zjistíš, že je to v obráceně. To bylo s máslem, vždycky říkala. Ano, ano. A se vším, a já si taky říkám, jen cvičte, pak přijdou následky a pak se bude říkat, cvičit můžete, ale jenom tyhle cviky a jenom do tohohle věku. Spousta mých kamarádů se mrzačí jenom při sportu. Ano, já jsem dokonce počula o takom případě, že jedna žena asi mojho věku, že strašně intenzivně cvičí, běhá, bicykluje, ale ona... No a vraj jej doktori povedali, že milá pani, klby od nepamäti v ľudskom rode majú životnosť len 60 rokov. No. A vy už ich máte z toho športu ako 80-ročná. No. Takže ja si myslím, že dobre, že nerobíme nič. Ne, ale to si myslím taký ten materiál, na to není stavený, speciálne klouby. No, klby sú strašné. O těch něco vím. Ja, keď to, že, ma nič nebolí, že vyzerám, že ma nič nebolí, to ja na javisku len hrám. Jo? Ano. V súkromí ma bolí všetko. No dobře, když hrajete 16-18 představení, to diváci si to na mě představí, to je ohromný fyzický jaksi záběr. No, je. Je, to je jako zacvičení samotný, to ještě, abyste k tomu cvičila, to už byste se přetěžovala. A mám aj takovou postavu, která má asi, ta postava jako ta rola má 75 rokov a keď jsem taká strašně unavená, všetko ma bolí, tak si hovorím, chvala Bohu, že hrám takú starou. Můžeme aj krývať a jo, prosto, bude to všetko velmi pravdivé. Aha, tak. No ale i vaši příbuzní byli herci, že jo? Neboli, byli amatérskí herci, no, ale skutočně moja teta Marka, strýkovia Ludvík a Jano, no. Tí boli v každom slovenskom filme a nie v niekoľkých aj českých a boli senzační, ale mali svoje občianské povolania. Jo, že hráli pri zamestnaní? Oni hráli popri zamestnaní, áno.
No ale tak ta tradice u vás je silná. Vy jste taky jako malá věděla, že budete herečka? Vy? Já jsem, rodiče začali něco tušit, keď ma načapali, jako robím grimasy do zrkadla, ale také príšerné, že jsem chcela vyzerať čo najodpornější a najohyznější. Otec to zrkadlo odstranil, lebo sa bál, že príde nějaká duševná porucha. No. No a tatínek vás k tomu neved, že by říkal, nie, Zuzanko, nie. To já jsem mala hrať už jako nemluvňatko, jako velmi čerstvo narodené bábetko v jednom filme, kde otec ma mal niesť cez horiacu dedinu, lebo mu povedali, Jože, však tebe sa narodilo dieťa, tak ty cez tú horiacu dedinu, to sa volalo Drevená dedina, ten film, dávno, dávno to bolo, a že však ty máš dieťa, no tak zoberieš to dieťa svoje a budeš bežať cez tú horiacu dedinu. A on povedal, no, v žiadnom prípade moje dieťa nevystavím takémuto stresu, tak potom zobrali z dojčenského ústavu jedného chlapčeka, ktorý bol už taký väčší, nezmestil sa do perinky, museli to nejak zakrývať, nohy mu trčali a ten cestom vybuchovali všelijaké delobuchy a horeli ohne a ten chlapček, čo to je? Čo to je? Čo to je? Takže žiadne malé bábetko. No, a už som si potom vo filme nezahrala. Keď bol obchod na Korze v Sabinove, som bola na takých prázdninách 2 týždne, keď sa nakrúcalo. No a tam som strašne túžila byť v komparze, mať tie také historické šaty. Ani tam ma nezobrali. No nikde som si nezahrala. Možno to bola chyba. S váma, ja nemyslím, že by sme spolu možná vôbec nemohli bydlet my dva. Vy jste tak řádnej a takovej precizní pořádek. To je len akože jedna strana, možno ten domácí poriadok. Ja napríklad, keď nastupujem do nejakého náročného, keď sme napríklad skúšali spolu obchod na Korze, tak ja som musel kompletne poupratať byt, aby som proste išiel do tej roboty, do tej náročnej roboty tým, že nebudem mať fyzickú fyzický blok alebo niečo vzadu, čo ma bude zdržiavať. Lebo ma bude hnevať, že prídem domov, musím sa pripravovať na ďalšiu skúšku, ale chcel by som poupratať, lebo už je tam špina a musím to urobiť. Čiže vy přijdete domov, chcete niečo skúšať, tamhle vidíte drobeček z rohlíku a ste rozhozený s nervama a nemôžete sa sústrediť na tú roli. Nie, tam už musia byť akože väčšie drobe, väčšie... Jo. No jak asi, jako celá houska třeba? Ano, ale po celom bytě. No, tak o tom něco vím, že člověk občas, že jo, když to dává vedle postele, tak ono to pak je divný, ale... Když už potom pije, tak vlastně už nejedno, že kam to háže. No, ale na druhou stranu, vy když jste takovýhle precizní a to není to někdy problém, tak v té práci... Je to výhoda, že se asi učíte řádně text a všecko, že jo? No tak zrovna teraz má zdrbá režisér, že ne, po 8. repríze nevím tak dobré texty, čo má pravdu. Že a jak je to možný, vy takový puntička? Jste zase uklízel a kašlal na roli, nebo co? Nie, je to príliš osobno profesionální vzťah, takže to nechcem o tom hovoriť, lebo to musím vyriešiť v sebe. Jo, takhle, to je dobrá odpověď. No to vypadá, že se vám stalo něco komplikovaného. Ano. Jinak by člověk řekl, já se to naučím, Jardo, ale takhle, neřív to, vyřeším sobě, dám ti vědět. To je chytrý. No, ale vy hrajete hodně i v Praze, v muzikálech, že jo? No, hodně, už je toho menej. No, dobře, to... tak ale... Bolo obdobie, keď naozaj často som bol v Prahe. Teraz som častejší, ale tej práce nie je toľko. Je presne tak, ako má byť. Teraz mám viac voľna a to mi vyhovuje. Vy by ste možná měl rád hodne voľna na to, aby ste si to doma úplne ako... že by ste udiali kliky třeba a takový veci? Ne. Ale hej. Vy nemáte možná jenom... plasty, papír a to máte víc ano. Možná, ne? Akorát ma mrzí, že v Čechách už triedia aj, alebo možno aj na Slovensku, len o tom neviem, ale u nás nemáme kontajner na tetrapak, na tie obaly, kde... PVC nebo takový... Ne, v čom sa skladuje mlieko, rôzne džúsy a také. A to vás mrzí, že to tu... Nebojte, to přijde. V Čechách to už môžem triediť. Jo, u nás to už je, ani nevím. No. V Libni už mají na to kontejner. Jo, já mám nejbližší kontejner v Libni a to asi hodinu cesty autem. Takže na Vánoce možná si zatřídíme jednou. No, to je, a pak jsme měli kdysi pod bytem kontejner na sklo, to bych vám nepřál.
Tam chodilo hodně lidí v noci. To byste měl k ekologii jiný vztah. Ne? Třikrát za noc vyletíte. Protože tam nějaký zelený háže sklo a v noci. Je divný, že chodí tak v noci s tím sklem. A mně se to stalo několik. A proč chodí v noci? Nevím. Já myslím, že mají kradený flašky. Měli to schovaný na zálohu, zjistili, že to je nezálohovaný, tak to nevyhodí tajně. No proč chodí v noci se sklem? Alebo je to prostě flaša od alkoholu a hambia se za to, že, vlastně, no. Že musí no. Vyhodit 10-15 fliaš. Ale toho fliaš. Bylo. No. To byla rána, když... Ne, tu. Bylo... On tam hodil tašku plnou chlastu. Igelitovou tašku? Ne, igelitovou. Lněnou. Z provázku. Ale plnou těch flašek od toho alkoholu. A ekolog by neměl pít alkohol. Protože... Proč? Ničí ovzduší. Alkohol? No. Ale v malom množstvu je to je lík. No co vyfukuje? V velkom množstvu medicína. No ne, co vyfukuje? Nie. Jo. Étery jsou přirozené. No ne v takovémhle množství, ale toto ještě namíchá, že jo? A teď to foukne, ale... Ano, trošku palašáku do toho. No, takže to není... Ještě u vás mě zaujalo, protože to si vůbec nemůžu představit, že vy vlastně, když jste udělal zkoušky na VŠMU, že jo, tak jste se musel učit slovensky. Ano. Protože jste vlastně slovensky tak dobře neuměl. Ano. A to musí být těžký, ne? Když až na vysoké škole se člověk učí slovensky. No tak samozřejmě slovenčinu jsme mali od školky. No to jasně, ale... Prvá věc, kterou jsem se naučil, prší, len sa leje, len som nevěděl, čo spievam. Jo. Obsah jste neznal, ale uměl jste to. Akurát na VŠMU už vlastně ani Daša Turzonová, ani Vladimír Strnisko, ani Ferko Kovár nevěděli po maďarsky, takže musel jsem se naučit. Takže nezbylo, než se naučit. No ale že to musí být těžký vlastně, jsem si říkal. Ne. Nebylo to těžké. Ne. To stačí, keď najde někdo klíč a mal jsem velmi dobrou profesorku, psychologičku, nás učila hlasovou techniku, která věděla jako na mě. Jo. A tým pádom stačilo jej možno 15 minút a už som vedel po slovensky. Jak jako? Jako za 15 minút? No keby ste sa chceli naučiť po maďarsky, ja ten kľúč asi nenájdem za 15 minút. No ja bych ho nechtěl od vás, ja bych chtěl od ní, ne? Dobre. Ale jako tak, kdybyste to nastínili jenom zhruba? Ten kľúč? No. To je individuálne. No, ale ve vašem případě. Musí ten člověk vědět, tak začala tým, že mal som porozprávať pred ostatnými, pred spolužiakmi, že čo som robil v ten deň od rána do toho momentu, ako sme tam. Uh-huh. A tak to bolo asi uklízení ve veľkým, ne? Poprosila spolužiakov, aby sa nesmiali, ale práve naopak, keď zbadajú chybu, tak aby ma opravili. Aha. A aby dbali na to, že ma vždy opravia. Aha. Odvtedy som neznášal tých, ktorí ma nechali hovoriť zle alebo nesprávne po slovensky. A mal som také kolegyne, keď som hral v Radušinskom naivnom divadle a hrali sme predstavenie Tata, kde som hral Smrť. Hezkou roli Smrť ste tam. A mal som rozprávať o jednej obeti. A asi 20 repríz som odohral s tým, že som hovoril o nej, že chúďa sprostá. A veľmi, veľmi chutne sa na tom bavili a diváci tiež. A ja som si myslel, že aký som vtipný. Jo. A potom mi prezradili, že to je chúďa sprosté, Čongor. To tak je. Ta škola Liposale k divadlu trošku patří, áno. To znáte. Jako, tam se to nemyslí tak zle, on je to tam jiný zážitek, že jo? Áno. A jak to trénujete? Jako šťoucháte, co to jde? Přesně tak. Kolik hodin? Podle možnosti někdy. Nemáte doma? Vy nemáte doma kulečník? Nemal by som kam dať postel. Na co postel? Na stole. No na co postel? Na spať. Jakože mal by som len trénovať a jesť? No si lehnete pod to, ne?
Ne, to je nepraktické. No nepraktický, jo, ale tak jestli chcete mít výsledky, tak musíte něco obětovat. Vy jste nespal a uklízel, člověče. Tak začal chodím do klubu a tam trénuji. Jo, no ale tak, že byste příští rok hrál už druhou ligu. Možno. A kam byste to mohl dotáhnout, tam věk nehraje roli? Obávam sa, že keby som chcel byť príliš dobrý, tak no. To by som sa k tomu musel dostať, keď som mal 13-14 rokov. Jo. Lebo potom, keď sa k tomu dostanete a hrajete tak rekreačne, že zíde sa partia a vlastne zahrajme si, tak pritom chytíte isté stereotypy, ktoré už potom ťažko odstrániť. Jo, návyky, ako ano, špatné. Ano. No ale pri vaší preciznosti. No ja sa snažím, jak bík. Jako bík. No a oni, rodiče, se pak zase vrátili? Tačka zůstal v Hostějově a mamka se pro nás vrátila po roce, aby nás vyzvedla z Mongolska. Jo, ona se pro vás vrátila do Mongolska a přivezla vás sem. Tak. No a oni jsou tady pořád? Teď přijeli letos. Rodiče? No, oni se pak vrátili. Vrátili. Vrátili a letos se jsou na návštěvě. Na návštěvě. No ale tak zase tak se jim tady tak strašně nelíbilo, když se zase vrátili do Mongolska. No spíš tam se jim to moc jako asi nelíbilo, nebo tak nějak se zase zastesklo a vrátili se zpátky zase. Já zase vrátili tam a zase jsem zpátky. No, jsou zase v Čechách. No a vy jste teda tady byla se sestrou? S bráchou. S bratrem. S bratrem. No a od 13 let a bratr byl mladší, starší? O 5 let mladší. O 5 let mladší. Hmm. A vy jste v Prostějově zůstali? My jsme tam byli rok, pak jsme se přestěhovali do Jihlavy, kde jsem dokončila základní školu. A pak jsem rok studovala v Telči. Hmm. Pak z Telče jsem se přestěhovala do Prahy a už jsem to zůstala. A už jste tam zůstala, v Praze. No ne, oni prý mají ten vynikající pozorovací talent. Tak to už jsou ty pastevci, ty opravdu, pastevci. Že vlastně fakt se tím žijí. Ty tam žijí. Jsou pořád, ne? Ty jsou. No. A pro vás tady bylo něco takové, když jste přišla jako 13-letá, co bylo těžký nebo nezvyklý, tak neuměla jste česky, že jo? No, vůbec. Vůbec. Jako, to muselo být hrozný, ne? Jako měla jsem nějaký základy vlastně z ruštiny ještě. Jo. Tak mama, tata, papa teda. A jinak vůbec. Vůbec, no tak to bylo. Ale tak jste se to naučila rychle jako dítě, ne? Přesně. Jako dítě jsem, nevím, tak nějak po roce jsem zjistila, že jo, tak umím česky. No a jak fungovalo to, když jste řekla, že jste z Mongolska? To tady je docela raritní pořád, že jo? Tady... Je, no a zrovna vlastně, jak jsem se přestěhovala do toho Prostějova, tak to bylo pro ně úplně něco neskutečného, že... Atrakce. To bylo, no, tak trošku jsem se připadala jak... jako důležitá, jo. No, ale byly to zlatíčko, že vlastně každý chtěl jako zkamarádit ty děti a... Jo, jim se to líbilo, že jste byla vzácná, jako. Jiná. Jo, že se rozšiřuje ten Ulan-Bátor, jako. Rozšiřuje, no, to město jako takové. No a pak další velký město? Pak je, jsou tam vlastně ještě dalších 10, no, ale tak Ulan-Bátor vedete, hlavně. No a vy zároveň pracujete nejenom jako modelka, vy pracujete jako produkční nebo asistentka nebo něco takového? Tak, jo. Produkční v castingové agentuře, no. Jo. To máme jako vedlejší práci. Jako vedlejší v castingové agentuře na co, na modelky? Ne, na různý, normální, na lidi různých typů, tak. Takže no na co je potřebujete? Ty typy. Na filmy, reklamy. Jo, jste v takovýhle castingový? No. Aha, no. Jako teda v úplně klasický castingový agentuře? Klasická. Takže můžete někdy tam dát i svoji fotku, ne? To mám zakázaný. Jo. No a když jste jela poprvé odsud na západ, teda myslím z Prostějova, nebo na pravý západ, jako právě třeba do západní Evropy nebo do Ameriky? Tak jako zatím na tím nepřemýšlím. No, byla jste jako, tam se podívat? Jo, jako jo. V Evropě takhle. V Evropě, jako, jo. No. V Evropě. No a co jste tomu říkala? Je to pěkný, ale člověk, jako, jak se zvykne na určitý město, jak má to zázemí, tak jako stejně jako se tomu jako zasteskne. Takže vlastně, jo. Když jsem přijela vlastně pak jako do Prahy, tak takový jako úleva. Jo? No. A kolik je? Máte nějaký seskupení v Česku Mongolů, žijící v Česku? Tak bylo podle poslední statistiky nějakých kolem 9 000. 9 000? Hmm. To je hodně. Jo, je. Ale teď zase jako vím, že nějak si jich jako zmenšilo, že si jich hodně vrátila domů. Jo. No. A na Slovensku? Na Slovensku jsou taky. Jsou taky? No, ale
Spíš míň. Míň než Čechách bych řekla. No a vy jste tatínkovi teda představila Čecha, on byl malinko zklamaný. No, byl hodně. Hodně, jo. No. Ale pak se zvykli. Jo. Mm. A s tím jste pořád? Jo. No tak to je krásný. Jo, to už jsem zvykli, tak říkám. Takže to nic asi... jiného, jako jestli nic nezbylo. Jako. No ne, ale takže to asi dopadne dobře, ne? Jo, snad. A to bude pak v Ulaanbaatáru svatba nebo v Praze? Ježiš, já to neplánuji takhle. Ne. No, možná na Starou Máku, ale... No, měl byste určitý tempo, ne? No, až řeknu. Až řeknete? No. Jo. Čili zatím čeká. Zatím, tak. No a co on dělá? Čekáme. Pracuje normálně. No, no tak to. No. Já jsem si říkal, že pracuje, myslel jsem jako profesi. Je taky v té agentuře? Ne, úplně v jiný branži. Úplně v jiný branži. Takže auta ze západu, to se teď tam dobře dováží. A co bych mohl vozit z Mongolska? Z Mongolska, tak výrobky různých jako z kožešin, taky ty tradiční vlastně v kroje naše. No ty kroje, to taky se tady moc neužije, kdy jako, no ne, že by si to vzal člověk a šel do města, no to jako, nebo na večírek mongolský. Spíš takový ty tradiční jako různý výrobky, no. No ale ty kožešiny, to asi umí dobře, no, že jo. No, z kašmíru ještě. Co zvířata? No, jako jo, dá se, no, ale koně jako... třeba. To spíš obrácení. Koně ta? No, jo. Teď jsem zjistila, no. Jak to? Nějaký převalský koně. No převalský se tam vysazují, aby se tam zase rozhodl. No ne, ale jinak tam je koní hodně, ne? Jinak jo. Jo, no a já nechci převalský, já bych je mongolský, jo. Jako asi se dá, ale to jsem nezjišťovala. Nezjišťovala, ne, a z Mongolska tak potraviny nějaký zvláštní? Potraviny to ani ne, spíš jako máme buď ty masné výrobky, anebo z jakoby mléčné. Aha, no. To už je náročnější. No. Jo, mléčný, proč? To by vím, že jakoby Čechu moc nechutná. No. Ne? A vám chutná kuchyně česká, slovenská? Jo? Česká, no. Zvláště. A co si dáváte z český? Knedlíky? Knedlíky, vepřovou, tatarák. Tatarák, zelí, jo. Všechno možný, no. Smažák? Taky, jo, no, taky. Žebírka, ježiš, všechno, mám ráda fakt všechno na českou kuchyni. Tady máte 80% je strava, hele. Víte, čem bude zdravě? Ale evidentně si dávají těch 20% cvičení. Ne, cvičení taky, ale to mám to nějak jako hrozně rychle, se to spaluje. Spaluje. No, že to je někdy docela obtíž, no. No, tak ono se to pak zpomalí, to spalování časem, ale tak jste vlastně dneska už cítíte jako taková naturalizovaná Češka. A bratr taky teda? Ten je, no, jo. Úplně. Čili do Mongolska už se asi nevrátíte, jako? To asi ne. To asi ne. A rodiče s tobou smutný? Tak ty jsou už jako, oni s tím počítají. Jo. No tak je pravda zase, když jste tady úspěšný, že jo? To byste asi nemohla v Mongolsku dělat, mohla? Jako modeling? No, a tuhle tu agenturu ještě? Jako mohla bych, no, ale já nevím, jestli bych tam jako chtěla žít právě. Aha. Ten,